Tak ho schováme, ne? Pod polštáře. Pod polštáře, když se dáme do nějaký krabičky. Za chvíli položte hned novej. No To je hluboký. Když ho dám pod polštářek, tak si pro něj přijde do skválí. Jo, no tak A něco ti tam nechá za to, jo. No. Tak toho si ho tam musíš dát pod polštářek. Je dobře. Ale aby ho neztratila. Aby si ho neztratila. Zabalí do kapesníku a dá pod polštář, viď? No.